Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. I když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o svobodě slova, o připomenutí konce druhé světové války, o druhém čtení korespondenční volby v poslanecké sněmovně, dále o rozhodnutí ústavního soudu ohledně úřední změny pohlaví. No a pokud je o dvojí metr, tak to bude dvojí metr a strašení a dvojí metr ve vztahu k publikaci v predátorských časopisech. Jdeme na to. A než se do toho pustím, tak klasicky připomínka řád dvojího metru. Bronzový stříbrný a zlatý. Takže mi posílejte vaše tipy, aby pak bylo o čem hlasovat. A my jdeme hned na to. Tak, soud rozhodl a osvobodil učitelku, která při výuce údajně popírala válku na Ukrajině a definitivně, protože šlo o odvolací Senát Pražského městského soudu, definitivně zprostil obžaloby z popírání genocidy, kterou se měla svými výroky údajně paní učitelka dopustit. To je tady ten, tenhle ten odkaz. Jinými slovy, odvolací soud vedle, že učitelka sice žákům sdělovala nepravdivé informace a z etické roviny lze kantorce lecos vytknout. <kly> Teď je to podstatné, skutek však nedosáhl intenzity trestného činu. Já vůbec nerozumím, proč tam bylo to trestní řízení. Na druhé straně učitelka v mezidobí zároveň prohrála pracovně právní spor se školou, která jí kvůli zpochybňování ruských válečných zločinců dala výpověď. Takže <kým> výpověď jí dát mohla. To si myslím, že je pak na té škole. E, ať si to tam ta škola vyřídí, jak jací učitelé tam budou učit. Ale to trestní řízení a trestní stíhání, jakoby odsouzení, že by pak člověk šel do vězení, to je přesně ta hranice té svobody slova, kterou my, kterou my, tady žijeme. Takže já si myslím, že to rozhodnutí, rozhodnutí je správné. No to bude, jak vidíte, někdy ty černobílé informace ze strany té války, které jsou na Ukrajině, občas to fakt jako zabolí. Jo, někdy ty, ty informace, když jsou ve prospěch té správné strany, byť jsou nepřesné, nebo jsou dokonce liživé, tak, tak klidně dál v tom prostoru býti, býti mohou. Tady připomenu například, například to, jak, jak se informovalo o tom zabítí těch 12 ukrajinských vojáků na tom ostrově, což se potom ukázalo, že pravda není a žilo to svým životem nějakou dobu. Tak, to je jedna věc. Druhá, Minulý týden jsme si připomněli výročí pražského povstání a konce druhé světové války. A já mám tady pro vás dva, dvě takové věci, které stojí za zmínku. První je tato fotka. Selfíčko. Vidíte? Kdo tam je? Předseda Senátu Tomáš Vystrčil a kandidáti za ODS do Evropského parlamentu Saša Vondra a Veronika Vrecionová. Oni si na tom pětním místě při tom pětím aktu, kde vidíte všude ty květiny kolem, dělají selfíčko a ještě se u toho smějí. Tak je to normální. To Opravdu si musíme dělat selfiečko u toho, jak někde pokládám kitku nebo zapaluju svíčku a ještě se u toho takhle budu tlemit. Jako kromě toho, že se tady o tom zmíním, že to je necitlivé, tak bych tady zmínil, že to je krásný dvojí metr. Permanentně se vrací opakující. Protože tohle to udělat skupina politiků za ano, tak byste viděli ten vychr. To by bylo tornádo. Tornádo mediální. Teď jsem to nezachytil nikde, jenom tady obrázek. Druhou věc, co řekl ke konci druhé světové války k tomu připomenutí e, náš prezident Petr Pavel. Ten ve svém projevu upozornil na to, že role některých zemí se od druhé světové války změnily rusko tehdy sovětský svaz, který byl podstatnou součástí spojenecké koalice, se dnes samostalo agresorem a rozpoutalo na evropském kontinentu válku, jež si svou ničivostí nezadá s druhou světovou, řekl Petr Pavel. <těk> Takže konflikt na Ukrajině přirovnal svou ničivostí s druhou světovou válkou. To už jsme se fakt zbláznili. My tady budeme srovnávat konflikt na Ukrajině, který já nijak nesnižu, ale nebudu ho přece srovnávat s druhou světovou válkou, kde umřelo kolik? 40 milionů lidí? To přece, to přece není možné vůbec takhle srovnávat. Já to, já to, jako nechápu. A tohle to všechno nakonec, všechny tyhle ty výroky, potom ty lidi tak naštve, že to potom obrací proti eh, Ukrajině, proti Ukrajincům protože se to jako přepaluje. Stačí, že tam je konflikt, že tam je válka. Nejhorší od druhé světové války. Na tom se shodneme, na evropském kontinentu. Ale proč tam vždycky to musím trochu ještě, ještě víc jakoby to přifajrovat, ještě víc podkotel dát a přirovnat to k druhé světové válce? Neuvěřitelné. Tak, korespondenční volba. Druhé čtení, poslanecké sněmovně. Tady jeden z odkazů. Probírali jsme to několik několik hodin. No a protože klasicky tam na mě útočí a připomínají dvojí metr, že my jsme někdy podporovali korespondenční volbu a teď jsme najednou proti. Jo? Mají tu odvahu, by řekl drzost, koaliční politici, kteří před rokem, před rokem a půl říkali, nebudeme zvyšovat daně a teď je zvyšují. Nebudeme zvyšovat věk odchodu do důchodu, a ty to navrhují zvyšovat. A to v rámci jednoho volebního období. A nám budou vyčítat, co jsme říkali před sedmi lety o korespondenční volbě. Tak preventivně jsem si tady našel bod 6. ODS, program, nové formy hlasování představují riziko. Pro demokracii je důležitá důvěra lidí a taky přijetí porážky jako legální a legitimní. Platí dvakrát, měř jednou řeš, než se rozhodneme pro jiné způsoby hlasování. USA bojují s nedůvěrou v regulérnost korespondenčních hlasů posílenou rozdílnými zákony v jednotlivých státech, což ovlivňuje sčítání a zdržuje vyhlášení výsledku. Netrpělivost, podezřívavost a rozhorčení jsou pochopitelné. Bez rozdílu na to, zda jsou na místě. Tohoto ať si všímají všichni sociální inženýři, co u nás chtějí pořád něco měnit. <kým> Já od nich si půjčuju ten termín sociální inženýři, že mění volební systém, že si jim to hodí. Takže ODS byla proti korespondenční volbě. Najednou je pro, ale jich se nikdo neptá. Nás se ptá. Takže dvojí metr přesně opačný. Když už, tak se ptejte všech, co změnili ten názor. No, pokud jde o moje vystoupení, tady máte odkaz. Najdete ho na mém YouTube kanále. Já jsem tam jednak se věnoval rizikům korespondenční volby velmi stručně. Jinak se tomu detálně budu věnovat ve třetím čtení, ale především jsem představil pozměňovací návrh, který jsem předložil se svými kolegyněmi e, Marčkovou Vildumecovou a kolegyní Oulehlovou, který se týká většího komfortu voleb pro zrakově postižené. Když už tedy to zpřístupňujeme těm lidem, e, kteří to mají těžší, tak aby součástí toho hlasovací lístku bylo něco jako QR kód, tak aby ten člověk se zrakovým postižením mohl sám individuálně si vybrat ten lístek, sám, aby to udělal bez, bez, jakékoliv podpory, asistence, kohokoliv. Prostě zpřístupnit ty volby pro zrakově postižené. Bajíme se o desítkách tisíc lidí, kteří by to využili. Tak jsem zvědav, jak se popasuje koalice s tímto pozměvacím návrhem, když jim jde o to zpřístupnění, větší přístupnění k volbám. Tak. Poslední informace z tohoto ranku. Připomenu, že už dva měsíce na každé zkůzy poslanecké sněmovny navrhujeme, nebo navrhuje můj kolega Jan Richter, přezadit bod vyšetřovací komise poslanecké sněmovny k tragédii na Filozofické fakultě. A marně. Přišli jsme s tím, tady vidíte článek, 14. únor 2024, Dneska jsme už uprostřed května, tři měsíce a i přesto, že to kolega Richter navoduje opravdu každou schůzi nebo téměř každou schůzi, tak s tím zatím neuspěl. Prostě koalice nechce vyšetřovací komisi pro největší tragédii, která se tady odehrála za posledních desítky let, kde jenom na té fakultě zemřelo 14 lidí. Oproti tomu, a zase můžeme říct, asi s tím budu otravný, ale prostě to tam do toho zapadá, já za to nemůžu. Připomenout dvojí metr, jak se tato koalice, bývalá opozice, chovala vyšetřovací komisi k nehodě na řece Bečvě. Tam vyšetřovací komise byla hned, takže když šlo o ryby, tak tam vyšetřovací komise je hned, když jde o lidi, tak se tady něco schovává, zametá pod koberec. Ale dokonce, to jsem ani to jsem zapomněl, jsem našel text, ten je z 25. ledna 2022 po volbách, kde tehdy ještě ministr Gazdík navrhne vznik nové vyšetřovací komise. Ona ta vyšetřovací komise pro tu Bečvu byla v tom minulém volebním období. Ale protože to nedopadlo, to vyšetřování, tak jak si tehdejší opozice, dnešní koalice přála, ministr Petr Gazdík navrhne vznik nové vyšetřovací komise, v tom letním volebním období už, která na půdě sněmovny nasvítí vyšetřování havárie, kvůli níž uhynulo 40 tun ryb. Řešit má i dosavadní postup žalobců po podání trestního oznámení. Vyšetřovací komise bude kontrolovat postup žalobců, policie. Představte si. Takže. <kohem> Neuvěřitelné. Takže předtím jedna komise už byla, protože to nedopadlo tak, jak si oni představovali ze strany policie a státního zastupitelství, konec konců i, i, soud nedávno rozhodl, tak minister Gazdík chtěl vyšetřovací komisi znovu v tomto volebním období. Naproti tomu, v kontrastu s tím, vyšetřovací komisi k třetí největší tragédii na území Evropské unie, k tomu vyšetřovací komise dělat nebudeme, všechno je v pořádku. Tak si to zvažte sami, jestli tam cítíte rozpor, nebo je to konzistentní přístup. A my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice mám pro vás takovou jednu zajímavou informaci, spíše do budoucna. Týká se to směrnice Evropské unie ohledně podpory oprav zboží. O co jde? Jde o to, že spotřebitelé i podnikatelé často dávají přednost rychlé výměně zboží. Ono jak se zlevňuje vlastně všechny ty výrobky postupně, tak se i těm výrobcům nevyplácí to opravovat a naopak se spotřebitelům nevyplácí čekat a dávat peníze do oprav. V momentě, kdy si v zásadě <köhem> za zajímavý peníz můžou koupit ten výrobek nový. Nicméně dlouhodobě jde o nějakou udržitelnost a vyhazování velkého množství vyměněných výrobků. Proto je tady směrnice o společných pravidlech na podporu oprav zboží. Cílem směrnice na podporu oprav zboží by měl být motivace spotřebitele, aby si vadné výrobky nechávali opravit. Měla by zjednodušit opravu zboží z hlediska dostupnosti i výše nákladů pro Vedle toho je jejím zamýšleným efektem i motivace výrobců k rozvoji a zavedení udržitelnějších obchodních modelů a oživení opravárenského odvětví. No, teď je otázka, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Když se na to podíváte, otázka je, jak to bude fungovat. Protože to podle mě bude od nějaké hranice cenové směrem dolů, eh, směrem nahoru, tedy, pardon. Protože když to bude dolů, tak když si koupíte nějaký výrobek za 1000 korun, i elektroniku nějakou drobnější, tak si neumím představit, že ta oprava, kde někdo se tomu bude se věnovat, trávit tam čas, teď se podívejte, jaké jsou hodinové sazby třeba těch specialistů, do toho náhradní díly, doprava, logistika a tak dále, že se ta oprava prostě z principu pod tu tisíci korunu nevejde. No, ale za to si vy můžete koupit úplně nový výrobek. Takže mě docela zajímá, já podporu tyhle ty věci, pokud jde o udržitelnost. Víte, že ve své knize Konec finančních negramotů v Čechách jsem psal o těch takzvaných kurvítkách, které mě štvou, že vám najednou ten výrobek po 24 měsících, což je záruční doba, přestane fungovat a vy jste nucený vlastně tím systémem si koupit nový výrobek a znova nový a nový a nový a, nový a furt. Je, že tam ta udržitelnost je. je, je, je šílená, a že ten a že, že ten princip neustálého obnovování těch věcí, neustálých nákupů, méně a méně kvalitnějších věcí před cílem je, abyste si furt něco kupovali, ne aby vám to dlouho vydrželo. Takže já jako principiálně ten systém, aby se to ta věc, ten výrobek dal opravit, podporuju. Jenom jsem zvědav, jak ta směrnice nakonec skončí v praxi, jak to bude potom v realitě fungovat, protože říkám, u těch levnějších výrobků to bude docela složité. Takže já to budu pozorovat, budu vás o tom informovat. Tohle to byla aktuální tisková zpráva z časopisu T-Test a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Začnou aktualitou z minulého týdne, kde ústavní soud rozhodl a zrušil paragrafy, podle kterých pro úřední změnu pohlaví už nebude nutná operace. To je novinka. Ústavní soud rozhodl, že operace už nadále nebude podmínkou pro úřední změnu pohlaví. Změnu občanského zákonníku a vypuštění této podmínky žádali v koalici Piráti. Premiér Petr Fiala na jednání lídrů vládních stran to odmítl jako řešení dalších e, téma kulturních válek. Ústavní soud ale s platností od poloviny roku 2025 zrušil paragrafy, které pro úřední změnu pohlaví vyžadovaly kastraci. A sterilizaci. Tak tak to je jakoby základ. <coughs> já k tomu dvě poznámky. Za prvé, já to nějak asi nechápu. Já jsem to do, doposud tražil v domnění, že pohlaví existují jenom dvě, mužské a ženské, ale že těch, jak jsem tady vám tenkrát vyjmenovával všechny ty gendry a identity, tak těch je nějakých kolik? 80, 93, 99, nevím možná už přes stovku. A že lidé mohou měnit ten gender, tu identitu. Jo, protože oni jsou to, co, čím se cítí být. Ne čím fyzicky jsou, jakoby od narození. Takže mohou měnit ten gender a identitu. Tak to ať si mění e, do bezvědomí, furt do kolečka. Ale změna pohlaví, chápu, že to je změna pohlaví, které jsou dvě, tak tam, když změním pohlaví, tak předpokládám, že změním pohlaví. V momentě tedy, když jsem muž a cítím se být jakoby ženou, ale beru to jako gender, pocitově jsem ženou, tak jsem furt muž, tak si nechám to mužské pohlavní orgány, ale cítím se být ženou, protože jako gender, jako identitu. Ale když se cítím být ženou ve smyslu, že to je by změna pohlaví, tak předpokládám, že pak by mělo dojít ke změně pohlaví, protože jsem jako Žena, jo, tak já prostě, eh, tohle to mě staví úplně na hlavu, fakt to nechápu, protože do teďka všichni ty, eh, všichni ty progresivisti říkali, vy to motáte, není to, není tady 90 pohlaví, pohlaví jsou dvě, je tady 90 genderů, každý se může cítit, jak chce, fajn, tak ať se každý cítí, jak chce, ale teďka se vlastně zasahuje i do toho pohlaví, jo, takže eh, je, je to, jako už v tom začíná být fakt, jakoby, zmatek co jsem narazil ještě jako na druhou věc. V tomto případě dva soudci uplatnili odlišné stanovisko a zajímavé je především to od soudce Josefa Fialy, kde aktuální rozhodnutí srovnává s jiným nedávným nálezem, v němž byl rovněž posuzován návrh na zrušení toho paragrafu 29 občanského zákonníku. Tak, a on tady píše, že vlastně ústavní soud vlezl do zelí poslanecké sněmovně. Byť v této věci šlo o posouzení ústavnosti napadených ustanovení, v jiném konkrétním kontextu považuji za relevantní, že si v ní ústavní soud zachoval přístup odpovídající jeho postavení. Opakovaně se v minulosti snažil zdůraznit, že řešení základních otázek týkajících se člověka jako biologického druhu, jeho života a jeho vztahu náleží parlamentu České republiky. Judicializace judicializace, pardon, těchto otázek, může vést k politizaci ústavního soudu a tím i k oslabení jeho postavení jako nestraného a nezávislého soudního orgánu, chránícího ústavní pořádek. Nesledávám důvody pro odchýlení se od tohoto přístupu, nebo se za dva a půl roku od zamítnutí návrhu nenastaly takové sociální změny, které by mohly vést k odchýlení. Že už ústavní soud o podobném případu jenom rozhodoval. Jinými slovy, taky nerozumím, taky jsem nepochopil to rozhodnutí, ale nepochopil jsem hlavně, už by teda někdo měl teda vysvětlit a už by, to mělo být, už by měly být konzistentní ti aktivisti. Jaký je teda rozdíl mezi pohlavím, genderem, identitou, které jsou teda dvě, kterých je několik desítek a jak to teda teďka jde teda do souladu, když se teda bavíme čistě o pohlaví, jo, ne o, o genderu. Druhá aktualita, výsledky Eurovize, tady jeden z odkazů, který jsem našel: Eurovize vyhrál nebinární švýcar Nemo. A teď tady máte článek, jak to celé probíhalo. Bylo to celkem divoké, protože tu soutěž doprovázely i pro palestinské a protiizraelské demonstrace, které dokonce demonstrovaly proti účasti izraelské soutěžící. Neuvěřitelné. Jinak, tedy vyhrál teda ten Nemo, jehož píseň The Code představuje směsici drum and bass, opery repu a roku, vypráví o zpěvákově cestě za sebepoznáním jako nebinární osoby. Tady já můžu dát jenom řečnickou otázku, byť jsem to nesledoval, jestli by on vyhrál i přesto, že by nebyl nebinární. Jo, jestli tam nevyhrál to, že on prostě zase je, je jakoby nějaký jakoby atyp. Jo, že to je zase -ten, ten, módní trend, e, že to není ani zpěvák, ani zpěvačka, ale je to jakoby nebinární vystupující. V zásadě to navazuje na to, na to přes předchozí téma. Tak jestli skutečně vyhrál ten, ten, nejlepší zpěvák, zpěvačka, anebo ten, který se jakoby nejvíc, e, nejvíc odlišoval. Jestli jste to viděli, tak se asi máte to na to nějaký názor. Já už si myslím, že trošičku v posledních letech, když jsem viděl ty vystupující a nejenom tady toho vítěze e, v těch ukázkách, tak se z toho stává trošičku, zopte se na mě trošičku jako bizár už, jo? že už se tam toho zúčastní, kdo je, čím je víc zvláštní, tak tím má větší šanci se toho zúčastnit a potom na konci, na konci vyhrát. Tak, tolik aktuality ze sekce hyperkorektnosti a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a publikování v predátorských časopisech. Určitě si vzpomněte, že před několika týdny zlomilo vás právě publikování v predátorských časopisech kandidátovi TOP 09 na pozici ministra pro vědu a výzkum Pavlu Tulejovi. A najednou se s tím roztrh a máme tady krásný dvojí metr, nebo dokonce několik. Co zlomilo vás politikovi TOP 09? u Danuše Nerudové nevadí. A poslyšte, dvojí metr už v tom vidí i poslanci TOP 09, ba dokonce i Piráti, takže koaliční poslanci. Tady nejprve článek na seznam zprávy, že v zahraničních časopisech uvedených na seznamu těch predátorských Danuše Nerudová opakovaně publikovala od roku 2009 do roku 2015. Seznam zprávy napočítali devět takových případů. Nejsem tomu ráda. Říká dnes Danuše Nerudová, jinak to kandidátka na eurokomisařku. Tak, a teď se pojďme podívat na ty dvojí metry. Michal Kučera, poslanec 109. Kdy bude končit Nerudová, víme? Otazník. A pak ten odkaz na ten článek. Někdo mu tam reagoval a on napsal, mě vadí ten dvojí metr, proto to tady nemůže chybět, Pavlu Tulejů, Pavla Tuleju odstřelili za pár hodin. A jakože u Danuši Nerodové se neděje nic. Druhý příklad. Mikuláš Firenčík za Piráty. <těk> Paní Nerodová usiluje o funkci eurokomisařky. To je jedna ze tří nejvyšších funkcí, kterou může našinec vykonávat a na život lidí v České republice má jednoznačně větší dopad než prezident. No, to si dá nemyslím, ale dobře. Mám za to, že u kandidátky na tuto funkci je debata o škraloupech z minulosti zcela na místě. Ostatně, volba eurokomisaře bude naše vizitka pro celou Evropu. A teď to přijde, to je to vyčerveněné. Představte si, víte, že vždycky takhle začínám já, že by někdo se stejnou minulostí kandidoval za ano. Twitter by byl plný narážek na prodej titulů, podvádění v předvolebním kvízu nebo na výběr strany ke kandidatuře formou nejvyšší nabídky. Ale u paní Nerudové musíme mlčet. Protože jinak přece pomáháme Babišovi. Přesně. To znamená, tady se to musí promlčet, protože kdo by si to dovolil kritizovat, tak podporuje Babiše, nebo posiluje, Babiše posiluje. Ano. Takže tady vidíte krásný dvojí metr u Pavla, tuleji to vadilo. Vzdal se kandidatury na ministra u Danuše Nerudové nikoliv. Tady už si s tím někdo pohrál. Film vadí, nevadí. Vidíte to. No, mezi tím, ale vyšel i článek, vy jste viděli, že to mám padní komu padni, o tom, že problém s vědeckou prací měl i Karel Havlíček z Ano. No, to je třeba tady článek v Echo 24, ono toho vyšlo víc. A najednou se všichni na mě obrátili, jestli se tomu budu věnovat ve dvojí metru. Tak vidíte, já vás nesklamu, budu ale možná z jiného úhlu pohledu, než vy jste čekali. Proč? Protože když si přečtete důkladně, tak Karel Havíček nepublikoval v predátorských časopisech. On publikoval v nějakém časopisu, který později z ex post byl vyřazen z těch časopisů jako seriózních. Ale není na seznamu predátorských časopisů. Není na seznamu predátorských časopisů. To za prvé, to je jeden rozdíl. Ten druhý rozdíl je, že Karel Havlíček při vší úctě nekandiduje na pozici ministra pro vědu a výzkum nebo na pozici eurokomisaře za Českou republiku. Karel Havlíček je místo předseda sněmovny, stínový předseda vlády, stínový. On reálně teďka žádnou funkci nemá. Mě by zajímalo, jak by teda se on měl k tomu postavit. Jakože by se vzdal mandátu nebo, nebo co? Nebo jako nerozumím tamto srovnání. Jo? Já jsem si tak trochu z toho dělal srandu a do médií, když se mě to ptali, co na to říkám, je, že vyzvu Karla Havlíčka, aby nekandidoval na pozici ministra pro vědu a výzkum. Ale on na žádnou takovou pozici nekandiduje, tak nemá z čeho rezignovat. Takže tolik i Karel Havlíček, zaznělo to tady, ale ty případy jsou za mě nesouměřitelné. A trochu mě jako baví, e, rozčiluje, A zároveň baví, jak ta média se to snaží rozředit. Jo, protože teď, teď přece oni jsou logicky zaměřeni na ty, co mají moc. Někdo získá pozici ministra, někdo získá pozici eurokomisaře. To jsou významné pozice, významné funkce. Tak se soustředím na ně. Ale protože ty novináři obecně jsou na straně pěti koaliční vlády, tak teď, když se pouští právě do těchto těch nominantů a kandidátů, tak to rozmělňují a relativizují a změkčují tím, že vlastně upozorní i na někoho z opozice. No ale ten někdo z opozice neaspiruje teďka na tu funkci. Takže nerozumím, nerozumím, tomu, proč teďka se, jakoby budeme teďka to probírat a tím to jakoby relativizovat na všechny strany. No znovu připomínám, tam, kde publikoval Karel Havlíček, tak ten časopis nebyl na seznamu těch predátorských. Tak. Ten druhý dvojmetr se týká dvojímetra a strašení. To už jsem vám e, naznačil minule. Jednou se strašit může, nebude na důchody, jindy je to skandální. Pozor na migraci. Jo, je to úplně krásně, je to krásně vidět. A dokonce tam je souměřitelný i ten časový, ta časová úsečka. A to, to bych řekl, že třeba plus, minus 20 až 30 let. Takže, jak se bude vyvíjet důchodový systém za 30 let? není strašení, ale popis reality ze strany pěti koalice. To je zajímavé. Oni nevědí, jak se bude vyvíjet inflace příští měsíc, vědí, jak se bude vyvíjet důchodový systém za 30 let. Přitom je spousta neznámých. Spousta neznámých. Jak se budou rodit děti, jak bude postupovat automatizace, robotizace, jak se bude prodlužovat věk, kvalitní věk dožití no, ve zdraví. Nejenom v kolika fakt jako umřeme. Spousta neznámých věcí. Za těch 30 let se může tady toho změnit spoustu. Díky vývoji technologii, zdravotnictví a tak dále. Ale oni přesně vědí, jak to bude. To není strašení. To je realita. Naproti tomu my, když říkáme pozor na migraci v rámci toho migračního paktu, podívejte se, jak se to vyvíjí v západní Evropě, dejte si minus 30 let a podívejte se, kde jsou dneska, tak my jsme dneska vlastně v bodě, kde byla západní Evropa minus 30 let. Takže tam na rozdíl od toho důchodového systému, my už tu praxi a tu realitu vidíme. Tam oni to před 30 lety také podcenili. Multikulturalismus a podobně, otevřená náročnost. Dneska se podívejte, no-go zóny, jak se změnily ty metropole. Jestli cestujete po Evropě, tak to musíte vidět. Tohle to přece už nemůže nikdo popřít. Úplně nádherně je to vidět na vývoji v Paříži. Jo, tam, kde ještě před 20 lety se dalo jít, dneska už je to docela, docela riziko. Máte v oblasti, kde vám přímo doporučí, abyste tam z bezpečnostních důvodů e, nechodili. Jo? A, ale tohle je strašení. Ale přitom je to hmatatelný, viditelný, měřitelný. Jo? A vy to musíte dát minus 20-30 let. Protože ano, uznávám, u nás teďka ten problém není. Ale ten problém je, že on nastane za těch 20-30 let. A pak už se to nebude dát vyřešit. Jako s tím bude mít problém ta západní Evropa prostě. Takhle to je. Takhle to je. Ale tohle to je strašení. Tohle je, To je nepřijatelný. To, jak se bude vyvíjet důchodový systém, s těma všema neznámýma, ale strašení není. Takže úplně nádherný pohled na to, jak vlastně i s tím termínem strašit. Jo, jak se s tím hraje. Krásný dvojí. Metr. Tak a my jdeme na zajímavé komentáře. V této rubrice mám pro vás v zásadě dvě odhalení. Dva takové zajímavé komentáře. První je přiznání o tom, jak to vlastně chodí v poslanecké sněmovně při hlasování. Máte to černé na bílém. Mikuláš Ferenčík. Já to nejdřív přečtu ten tweet a pak vysvětlím. Špatná disciplína. Hlasování zde. Předpokládám, že ty dva koaliční hlasy pro Byly zajišťovací, aby bylo možné spochybnit hlasování, kdyby návrh prošel. Ale stejně by to bez Pirátů nevycházelo. Zdánlivě to nedává smysl, teď vám to vysvětlím. Mikuláš Ferenčík totiž napsal tweet, že bez hlasů Pirátů, kteří jsou jako podceňovaní, protože mají jenom čtyři poslance, by prošlo hlasování, kde my jsme v rámci druhého čtení korespondenčních voleb chtěli posunout tu debatu, přerušit. No a jednou to hlasování dopadlo, že bylo potřeba 67 a pro bylo 66 nebo 65. Bylo to těsně. Jinými slovy, Mikuláš Ferenčík tím naznačil, že kdyby tam ty čtyři poslanci za Piráty nebyli, tak by v té chvíli to prošlo a debata by se přerušila. Tudíž jakoby i účast toho nejmenšího klubu se čtyřmi poslanci, že je důležitá. No a na tomu někdo reagoval, že pro byl i jeden poslanec ze stanu a jeden poslanec z TOP 09, tuším. A on na to právě reaguje. <coughs> Špatná disciplína, tam je hlasování. Předpokládám, že ty dva koaliční hlasy pro, to byl jeden stan, jeden TOP, nebo to je KDU, to je teďka jedno, byly zajišťovací, aby bylo možné spochybnit hlasování, kdyby návrh prošel. Jinými slovy, Mikuláš Ferenčík tady prozradil, jak to funguje. Vždycky jeden hlas, z ODS, z TOP 09, ze STANu, z KDU nebo od Pirátů hlasuje jakoby pro návrh opozice záměrně, aby v momentě, kdy to projde, on čel na mikrofon a řekl, hlaso, hla, chtěl jsem hlasovat proti, na sjetině mám pro, spochybňuji hlasování. No a tohle řekněme, manipulace, tenhle ten proces spochybnění způsobí, že se hlasuje o tom, že se zpochybňuje hlasování a pak se hlasuje znova. Tohle to celé zabere třeba pět minut a mezi tím do toho sálu doběhnou další poslanci. A tady to máte černé na bílém, kde se Mikuláš Firenčík za Piráty k tomu vlastně přiznává. Koaliční hlasy pro byly zajišťovací, aby bylo možné zpochybnit hlasování. Tak takhle to funguje v poslanecké sněmovně. To druhé odhalení je tweet tvít, Víta Bláhy, Pravicová politika v praxi, který se pouští do toho, co vlastně dělá ta současná vláda, která se prezentuje jako pravicová a neustále opozici, hnutí Ano, zejména dává nálepky, že jsme levicově populističtí. Tak se na to podívejte. Státní síť benzínových pump, aby nebyly, aby nebyly benzín a nafta moc drahé. Státní zásobníky na plyn, aby nebyly ceny energií moc vysoké. Mimochodem, obojí nefunguje, jak vidíte. Status umělce, to je novinka, toto to přijde, aby mohli umělci tvořit daně na limonády, vyšší zdanění sladkého pití, aby děti pily zdravé nápoje. Regulace na výši nájmu, aby měli mladí, kde bydlet. Výsledek pravicové politiky, zajímavý tweet Víta Bláhy. Tím bych se pro tentokrát rozloučil, připomenu, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, a opět se na vás těším příští týden. Navěděnou a naslyšenou mějte samozřejmě.